Ale oni pěknou Aféliose na to zahrajou, jak Kajsa. se... Jako jo, je to ona. A jdeme invade přes... Mid? Přes mid. Já bych šel spíš přes to bych šel, by the way. Ne, přes mid, ne, přes mid, přes mid, přes mid. To je tam jelka, že jo? Proč se netrefím? Jelka AP rovná se blue start. Fuck. Jako invade máme snad dobré, no. No aha, pokud to trefím. No. Tak máme pak taunt ještě. Ale puste mě. A mám tam hodit tady? Do toho a to? Ne, ne, ne. Tak šel, běž. Hm, měl jsem to tam hodit, jsem to věděl. Tak vrtu sem, vrtu na obličko, vrtu na obličko. Já jí tam budu dát. Tak dej. Dík. Můžeme ještě jít, no, já ho stanu. Ne, už ne, už ne, už ne, už ne. Měli... On by naportil by taky tak, že jo? Jdem, nedali, nedali, nedali. Nemáme tu tým. Hej, já jdu na nedali. Já jdu na nedali. Nedali nemá fakt. Já se ti tam jak dostat, Adame. Nemá Dark Harvest. Jak dostat, Adame. Já jim můžu flashnout? Nebudu flashovat. Flashu. Tu? Tu? Za. Pacha, teleport, abyš teleport. Viktor, Viktor, Viktor. Kámo, my jsme se spletli. Já uteču. OK, jdou do mě. Absolutně. To tě divovat, zdrhej. Mám TP. Já portím. Macha na nedělý spír. Kámo, zabiju tu. A ji nezabiju čemkoliv, jo, tady není tureta. Máš heal? Nemám. Nice, dobrý, tak na mě z toho. Ach jo, vůbec. Už jsem nejít. Já se nekoukal, jestli to frizovalo, nebo... No já taky ne. Tak já jdu back a jdu na mid teda, no. Kurva, co se vám posral, vole. Ultim, ultim, výborně. Za. Tak, za, můžu, jdu, můžu? No, to tady je další. Pojďte pušovat mid. Nebrečky se nechávaj, ještě bez kipa. Kdybyste to nechali. 700 shutdown, ale... Ale Galio je silnější. Jde def mid, top teda. Jsem schopný to pušnout bez midu. To pušnem. Back. Můžem pušovat dál. Můžem. Můžem pořád. Kámo, to je zase overste jak svin. Ani nedalí, nedalí v zádech. Můžem mít to nedalí. Nedalí jo. Chytí. Bude tam to, ne, Viktor Afka. Nemám jo. Pičuska. Kurva, jsem, mám tlustý prstíky. Kámo, to RLka freezla tu linku totálně, no tože jako... Nedalí. Rychle pěknou nedalí, jde prdele. Nechcem. Já jsem strašně low. Běžím lakr. Běžíme jít za zadu. Tady stůj, ne tady stůj. Ona skočí přes zeď, no. Hej, mám. Nemám. No, měl být za to, já jsem dead. Dostal jsem, jak dobrý, nechci. Já jsem, tankněte mi to. Přijel jsem se. Dejte pauzu. Nemůžem dát pauzu, fajtíme. Už je tohle taková tragédie. Tady si neposlouchá se kolar. Jsme rád. Nedali? Chytěš jim? Irelka. Back. Oh, sorry, já jsem to zase pointil, vole. Sorry, tady jsem vás potřel, utíkejte. Akar umřel. Tohle jsem vám majestátně posral, za to se fakt omlouvám. A to jsem hotovej, vole. Dobrý. Jeden špatný ty vole to. Sorry, moje věc. Jsou 4v5, Irelia nemá teleport. Počkejte na mě a já engage, no. Počkejte na mě. Avšak Irelka má týky. Jo, já mu... Viktor. Za. Hazím zaju. Za jo. Nemáme follow up. Nemám. Já jsem dostal van top. Tak se byla... Teď už je to GG, teď můžem na FF.
Když je vyfajtíš? Kaj, tuj, kaj, tuj, tuj, kaj, tuj. Takový, jo. Vy nebyl. Ani kokot. Vy nebyl, vy nebyl. Ale nedám surrendry. Vy nebyl. Ty, jo. Já nebudu dávat surrendry. Hej, můžu jim naportit na tuhle wardu a zkusit je naběhnout. No, nevěřím si, že to... To je už zbytečný. Jop. No chudáka štístka. Bude to, oni se na tobě nějak zasedli, ne, ty vole? A, vole, sorry. Já jsem to najítil omylem! No pojď! To bylo instovin. Já jsem to omylem najít! Já jsem! To byl instovin. Sorry, ty vole. Nedali. Zajímavé. Oh shit. Sorry, ty vole. Ale vyšlo to, kurva. Nebyl. Já mám zombie. Mám flash. Já nemám range. Nemám range. A tě nezabije. Je ve stanu. Yes. Musíš se Balci končit časti, aby to vycházelo. Kámo, já jsem chtěl brát... Balci, já vidím, já vidím. Ne. Kámo, já jsem chtěl dát Ečko a my skliknul jsem se. To teď najintili, teď vyhráváme. Jako musíme toho giga rushnout anyway. Hej. Ty píčo. Já můžu dělat toho. Já jdu dělat draka, jo? Můžu? No doufej. Hodí ho. Pojď do barona. Do barona. Hodí barona. Chceme fightit? Rychle jdeme na barona, rychle. Slovně to, rychle. No jdi. Já nemám farsightu. Jo, hotovo. Tak pojďme. Oni jdou do topu? Jakože můžeme chytnout. Ne, zdrojte. Back. Tak back. Oni půjdou tady? Nemůžeme tady chytnout někoho? Když se půjde. No jestli face checknou už. Tu nejdu. Alebo my dostáváme svůj jedním výmaz. Ne, back to řekám, back nic. Jojo. Hantí mě tu v džungli. Já jsem asi dead. Já tě ultim. Nedalí. Do. Chytím. Má to překrydila. Já tě vezmu kaj sa, tak nic. Já jsem tam na dobu, tebe. Beru, za jasně beru redko, jo. No, vem si to velsiku. Rage to papi, balčík. Už jsem? Můžeme fightit, botové. Já to myslím. Graga s TP. Oni nemají 11 skill teďka. Viktor top. Zkuste nebyla kaj se tým, XPčka. Balciku, vám jsem... Hej, tady je někdo. Já jdu na ten, no. Můžeš ho ultnout k sobě toho Viktora? Čekejte na mě, ne, ať tě nevidí. Jsem za tebou, jo? Můžu tam ultit, machy. Můžu? Jdu? Má exhaust? Nemá. Ne, má exhaust, to vyfajtíme. No, vyfajtíme. Tak. Nechně. To měl a jsem taky dead, jo? To jsem najítil, sorry. To asi game over. To jsme překvíděli trochu, Baltiku. Já myslím, že když máme hardy, to je tak nic, já jsem dostal naflashováno. Ne, penta prosaju, ne. Lol. Aha, dobrý, 200 ms zrovna. Dobrý, aspoň máš jednoho. Ne, pentu ne, lakr ne! Oh, look at the class, look at the moves! Faker, what was that? Jo, jo! To je hrdina. Svině. Lol. Nio. To ani nejde, jo. Jo, jdu. Balciku, jdem to zachránit. Jsme to pointě, tak teď jdem na věc. Tak nic. Oni hrajou turnaj. Jak to jsem pojebal, no kdyby jsme tady neumřeli na botu, tak tu hru ještě můžeme vyhrát a já jsem to přejíždil. Já nevím, kde se pojebal ten early game. Víš, kde? V tom triple killu Unidali.